Tak, už se sklidníme, jsme tady hlavně kvůli té soutěže, kvůli kapel, jak to dneska dopadlo. Takže, na třetím místě kapela z Frýdku Místku Pat. Tak dneskáme. Na druhém místě kapela Střebíče Disconnection. No a první bod do soutěže získává kapela Pulzo z Olomouce a z Ostravy. A já prosím kapelu, aby se naběhla za mnou na pódium. Kdybyste se tady za náma přiběhli. A jste rádi? Slyší vás celý svět skrze vám internet, tak můžete tím mikrofonem tomu celému světu něco vzkázat třeba. Já si myslím, že všichni měli přijít na punk rock. Fajně, a úplně na celý závěr, my tady máme takový hezký zvyk, že kapela zatančí tanec vítězství. Pulzo!